17. října se v hostinci u Černého Orla uskutečnila vernisáž výstavy Černobílá výstava fotografií. V malém salonku vystavují dva místní fotografové, Petr Kasal a Zbyněk Renza. Nechtějí to moc vystavovat, tak jsem rád, že to vytáhli ze šuplíku, aby jsme se na to mohli podívat všichni a měli z toho nějaký hezký zážitek, protože si myslím, že kluci jsou moc šikovní. Takže jsem rád, že se to zrealizovalo a konečně to vytáhli a nechali to doma, aby nám to mohli všechno ukázat. Děkuju vám. Taky děkujeme. Úplně ten první nápad, to měl vlastně David Vávru, že vlastně on si pronajal hospodu tady. A první vlastně, co bylo, že bychom tady udělali výstavu. Ale že jo, je to tady, ty prostory jsou tady prostě, není to žádný zázrak. Že jo. To dřevěné obložení a to všechno, to jako ten fotkám moc nepřidá, ale tak jako zkusili jsme to. Co ty fotky, z jakého jsou období, jak jste je vybíral? Tak je to ty moje fotky, to je víceméně průřez tím, co dělám, co fotím. A je to z období zhruba odhadu tak asi 3 roky zpátky. Nebylo to nějak cíleně vybíraný, je to víceméně takový průřez. Fotím už díl, možná 15-20 let a za jakých okolností. No, já jsem to stalo koníčkem, fotil jsem rád, baví mě zachycovat momenty. Kolik vám bylo v tu dobu let, když jste začal fotit? 18, začínal jsem na starou praktiku, no normální klasický kinofilmy, který jsem si vyvolával doma v koupelně, pak jsem přešel na digitál a že by to bylo úplně nějako, že bych se tomu až tak hodně věnoval, to zas ne, jen tak jako ve volné chvíli, nechodím s foťákem někde po městě, jenom takový. Když mě něco napadne, spíš nejsou to žádné momentky, ale když mě něco napadne, tak se to snažím. Něco tam je inscenované, nějaké fotky, takže jenom takové jako náznaky. Nemám rád nějaké strojené fotky, jenom takové jako náznaky, siluety a tak. Já se snažím nosit foťák pokud možno pořád sebou. A pro mě to je odpočinek, pro mě to je lepší, než kdybych jel na dovolenou. Já si u toho hrozně odpočinu. Takže to je asi ten největší tahák, co mě to jako, protože mi to baví a opravdu si u toho oddechnu. No. Na stěny v malém salonku se vešlo celkem 50 fotografií. Oba tvůrce spojuje záliba v černobílé fotografii. Je to všechno na digitál, původně barevný, ale já vlastně barevné fotky nikde neprezentuju, dělám všechno do černobílých, takže. Takže se dá říct, že už fotíte s tím záměrem, že už víte, že to bude? Že to bude černobílý, určitě. Jaká je ta motivace? Dneska na barvu se klade velký důraz. Mně ty černobílé fotky přijdou takový intimnější, maličko je to takový, bych řekl, pro mě je to zajímavý. Pro mě ta barva je taková, jak říkáte, fotí na barvu spousta lidí a mně ty černobílé fotky připadnou takový, má to víc duši pro mě. Ta záliba v černobílé fotografii, ta je následek toho, že jste začínal tenkrát na tu praktiku a na ty klasické akty? To je následek toho, že jsem barvoslepej. Takže doopravdy jsem barvoslepej a barevné fotky, i tyhle černobílé jako upravuju a do barevných fotek na úpravu se netroufnu, protože si myslím, že bych to spíš pokazil, protože ty barvy kloudně nevidím a hná to třeba do nějakých odstínů, třeba by to vypadalo blbě, tu barvu, ty barvy vidím blbě, spíš nevidím, takže černobílá fotka. No. A dá se říct, že potom zase více vyniknou ty motivy, když je to takové časné? No, určitě, na těch barevných si mně se ta barevnání fotka jako moc nelíbí. No. Vidím, že tady máte i portréty. Jaký jsou to lidé? Já ty lidi prakticky neznám, protože většina těch věcí je focená dlouhým sklem, na poměrně dlouhou vzdálenost, není tam žádný víceméně kontakt. Jo, pár lidí třeba jsem oslovil, že jsem fotil třeba krátkým sklem jako portrét, ale víceméně je to všechno na ulici focený dlouhým sklem.
Většinou tam je syn. Syn, synovec, brácha, takže jsou to fakt okamžiky někde jako z chaty a vidím nějaký moment, tak třeba řeknu, ať to zopakuju, nebo líbilo se mě to, tak to vyfotím, a nebo tam jsou už cesty, teď jsme byli na dovolené v Polsku, tak jenom takový nějaký moment někde s přístavou z pláže. Asi to spíš v ohodnotě lidi, kteří tomu trošku rozumí, no? Nezaujatý člověk, jako třeba moje máma se tady na to byla dívat, a ta čeká krajinky, portréty a nějaký zvířátka, tak tady se to asi nelíbí, takže spíš lidi, kteří se tomu trošku věnují, tak to možná ocení. No? Když se to bude líbit, tak spokojenost. Bude to tady takhle, jak to je, tak to tady bude do jara. Je taková naše vize, že prostě David Vávru, že hospodský, tak řekl prostě do jara. Takže uvidíme, jak to vůbec, jestli tady ty fotky vůbec vydrží do jara, že jo. To je další věc, je to hospoda prostě.